Dneska ve třetím čtení bylo v podstatě tou vládní hlasovací mašinérií doslova převálcován zákon o veřejných neziskových nemocnicích. To je zákon, který je v českém právním řádu asi 5 let a jeho cílem bylo vytvořit základní síť veřejných neziskových nemocnic v celé republice, tak, aby zhruba v každém okrese existovala jedna nezisková nemocnice, kde by každý občan našel veškerou potřebnou zdravotní péči. Čili to byl jeden cíl. Druhý cíl bylo zabránit pravicovým stranám ve zprivatizování drtivé většiny nemocnic v České republice. Ve většině vyspělých zemí existuje většina nemocnic právě podle zákona o veřejných neziskových nemocnicích. Privátní vlastnictví je tam spíše doplňkovou záležitostí a takto jsme chtěli, aby bylo koncipováno i zdravotnictví v České republice. Bohužel ty doslova loupeživé nájezdy řady pravicových politiků na majetky a činnosti nemocnic stále registrujeme, stále zesilují. Chtěl bych připomenout ten skandální příběh privatizace středočeských nemocnic, kdy ODS a lidovci v čele s Petrem Bendlem prodali drtivou většinu těch nemocnic, prodali je hluboce pod cenou. Řada těch nemocnic dnes je před bankrotem, má vážné problémy, mezitím došlo i k tunelování majetku těchto nemocnic. Jeden příklad za všechny, například takto byla vytunelována Brandýská nemocnice, kterou Petr Bendl zprivatizoval. Čili tomu ten zákon měl zabránit, byla to jakási pojistka proti tunelování nemocnic. To, že pravicoví poslanci, a to byl návrh Marka Schneidera, podporovaný ministrem Hegerem, takže to, že tito lidé navrhli zrušit tuto pojistku proti tunelování nemocnic, tak považujeme za jasný signál, že v tom rozkrádání a tunelování nemocnic chtějí pokračovat dál, že tedy jim nestačily ty velmi negativní příklady z minula, kdy došlo skutečně k rozkradení například té Brandýské, ale celé řady dalších nemocnic. Jen Středočeský kraj tou Bendlovou privatizací přišel o 3,25 miliardy korun. Úplně zbytečně. Čili teď to půjde do Senátu, já předpokládám, že Senát to vrátí a budeme se snažit to znova tady zablokovat. Samozřejmě ta vládní hlasovací mašinérie je zcela brutální a prostě jede si za svým cílem. Já tvrdím, že cílem je skutečně postupné vytunelování většiny českých nemocnic a totální rozvrat té nemocniční.